já vás vítám u nového vlogu. Já jsem se teďka oblekla a chystám se do Lidlu pro čerstvé pečivo. Nemáme doma už totiž skoro nic. A spojím to i s nějakou hezkou procházkou, nějakou kratší, protože venku svítí sluníčko, je tam 12 stupňů. Prostě takový ten hezký podzim, takže toho aspoň využiju. Jinak beru si tady tu svou tašku, kterou si beru skoro na každý nákup a můžeme jít. Jinak semka jsem si dala jednu z těch kytic od babičky. Tomuhle říkám krásný podzim. Tak já už jdu z Lidlu. Omlouvám se, jsem nenamalovaná. Ale mám zase plnou tašku. Koupila jsem dva krosanty, šunku a troje kapesničky. A ty vám ukážu doma, protože to jsem úplně já a ty jsem tam nemohla nechat. Já už jsem doma a mrkejte na to. Frozen kapesničky. To je prostě... To je nádhera. Máme na zimu. Vzala jsem dvoje. Pak do obýváku, nebo do ložnice jsem vzala tady ty se Spidermanem. Přišly mi taky prostě roztomilý. Pak jsem koupila kuřecí prsní šunku. Tady tu od té značky máme nejradši. Dva celozrnné krosanty. A na zítřejší snídani jsem si vzala tady ten můj, neříkám oblíbený, ale je moc dobrý, kupuju si ho často. Kokosový veganský jogurt. Tak to je všechno a jdu si udělat něco na oběd. Mám tady trošku dilema, protože tady mám to pečivo, ale nevím, s čím si ho mám dát. Mám tady nějaký sýr, sýrovo-česnekovou pomazánku, pomazánkový máslo, šunku a mazací sýr. Takže jsem zvědavá, co vymyslím, ale vůbec nevím, mám chuť úplně na všechno. Já už mám oběd hotový, dala jsem si tu česnekovou pomazánku se šunkou a pomazánkový máslo se sýrem. A pokud mi to nebude stačit, tak si dám i ten druhý croissant. Tak já už jsem po obědě a na svačinku si jdu dát tady tu veganskou čokoládu od Lindu. Tady ta s těma kukýskama je moc dobrá. Ahoj, já vás vítám od dnešního dne. Dneska je 15.11. a to znamená, že mám narozeniny, že je mi 25 let. Tak jsem si ráno pustila pohádku, jmenovala se Vzhůru do oblak. Je to jedna z mých oblíbených pohádek. A teďka si jdu udělat snídaní, bude nějaká speciální, protože si dám to nové müsli a jogurt. Tak jdeme na to. Já už to mám tady předchystaný, budu si dávat tady to müsli. Přesypala jsem si ho normálně do dózy. A pak tady mám ještě jogurt. Tak snídaně je hotová. Tak tohle počasí mi dneska vyšlo. Aspoň na ty narozeniny. Vařit mám tady rýžu, připravený rýžovár. Tady nějakou wok zeleninu a kuřecí maso. Už se to pomalu dělá a líbí se mi, jak je to úplně barevný. Já už mám hotovo. A za mě teda super. Tak mě se Jake včera vrátil konečně domů. Popřál mi a dostala jsem od něj takovou krásnou obří kytici. S tím mi udělal neskutečnou radost. A je to od mého oblíbeného květinářství Kytka jako Brno. Takže ještě jednou mu moc děkuju, protože je nádherná. K tomu jsem dostala takové velké balení lentilek, protože je mám ráda. A pak, jak řekl Jake, tak jsem dostala růžové kindervajíčko pro princezny. Tak jsem zvědavá, co v něm budu mít. A hlavní dárek na narozeniny mi prý teprve přijde. Takže jsem zvědavá a moc se těším. Já už jsem si rozbalila to kindervajíčko. Princezna tam sice není, ale je tam takový de facto jako medailonek, který se otevře a může se tam dát takhle fotka a nosit se to třeba na tričku nebo někde. Ale nakonec to teda dám mojí mamince, která sbírá kindervajíčka. Ale čokoládu si s ním. Tak ahoj, já vás vítám u dnešního dne. Teď
teďka máme něco kolem 2 hodiny a my se s Čejkem chystáme do Šantovky. Potřebuju totiž koupit zimní bundu. Já mám jednu strašně teplou a ta je do minus něco, takže v tom je teďka horko a jinak nosím tady tu vestu. Takže snad nějakou objevím, chci se podívat do HMK, do CAčka a tak podobně. Takže uvidíme. Konečně mám teda doma Jakea po 3 dnech. Blahodu za, že? Jo. 3 dny prostě. No, bylo to dlouhý. Úplně smeret. Ne, bylo to fakt dlouhý, ale už ho mám doma, takže jsem spokojená. Jsi taky spokojený? Přesně. Jsme spokojení. Tak já už jsem od Jakea dostala ten hlavní dáreček a je to přívěšek na řetízek zlatý, je to srdíčko a k tomu jsem dostala ještě přáníčko. Přáníčko je takový krásný s kytičkama, ve stejném vzoru, jak mám tu kytici. A krásný vzkaz. A tady je to zlaté srdíčko. Dobré ráno! Dobré ráno. Jdeme dělat snídaní, Jake bude dělat vajíčka, já budu dělat přílohu k tomu. Máme tady kuřecí prsní šunku, tady ty bylinky z Lidlu, pažitka, ne, petržilka, jsou úplně skvělý. Pak tady máme 4 domácí vajíčka, bezlaktózový máslo. A pak jsme včera v Albertu koupili, to je ten bramborový chleba, ten jsme ještě neměli, ale chuťově je moc dobrý. A pro Jakea pak slaninu. Tak jdem na to. Snídaně už je hotová. A vypadá to nádherně. Tak já vám ukážu, co jsem včera koupila v Šantovce. Chtěla jsem vám toho natočit hodně, ale bylo tam tolik lidí, že se to nedalo. Bylo totiž včera světový den diabetu. A bylo tam strašně moc dětí, dospělých. A nikde se mi žádná bunda nelíbila, až v jednom obchodě. A mezi tím jsme koupili ještě čajové svíčky, které nám došly. Máme tady zvůní jablka a z kořice. Pak jsem si v Pepku koupila ponožky. Bílý, protože ty moje už jsou v dezolátním stavu. A nakonec jsem si konečně koupila bundu. Nevím, jestli dobře uvidíte. Je to taková klasická bílá zimní bunda. Minulý rok jsem měla hodně podobnou. Tady tato je z kropu. Mám ji ve velikosti XS a je teda hodně teplá a stála 1200 a vevnitř má takovej ten teplej materiál. No a strašně hezky prostě vypadá. Jsem s ní nadšená a že mám konečně zimní bundu. Tak my jsme včera byli vytisknout fotky do těch rámečků a teďka to tam dodát, jinak ty fotky jsou strašně krásné. Co je? Lásko. Přestaň. První fotka vypadá takhle, byli jsme u té fotografky. Takže máme krásné fotky. Druhá vypadá takhle. Pak třetí doprostřed toho rámečku vytisklo ještě nemáme, protože je to velký rozměr a v Šantovce takový rozměry netisknou. A pak do obýváku jsem nechala vytisknout tady tohle. Tak to jdem dát do těch rámečků. Ano. Budeme mít obrazy konečně nad postelí.
Tak obrazy už nám visí. Omlouvám se, že se vám to bude trošku lesknout, ale to dělá ten lustr. A semka ještě přijde jedna vytisklá. Tak dneska budou na oběd řízky. Mám už tady rozklepaný kuřecí maso. Teďka ho osolím, obalím v mouce, ve vajíčku a v kukuřičné struhance. A budu k tomu dělat bramborovou kaši. Se mi tady už vaří. Taky jsem je osolila a dala jsem tam ještě mletý kmín. Řízky už nachystaný. Je jich teda kopa. Máme hotovo. Chtěla bych vám ukázat masky na ruce, co jsme koupili před pár dny s Jakem v Actionu. Má to být nějaká zlatá. Koupili jsme dvě, jedny pro mě a jedny pro něho. A musím říct, že byly strašně levné, stály asi 25 korun. A ještě tam měli stříbrný, takže pokud chcete nějaké masky na oblič, teda masky na ruce, tak by šli do Actionu a jsou vegansky. S vitaminem E a s olejem. Mám radost tady z té kytice od toho Jakea, dostala jsem ji ve středu. Je pondělí a kytice je stále úplně krásná. Tak já už bych ukončila tenhle vlog, doufám, že se vám líbil. Budu se na vás těšit u příštího vlogu, bude tentokrát takovej zimní lomeno vánoční. Budu ráda za každý odběr, like nebo komentář a když mě budete sledovat na mém Instagramu, tak zatím pa.